Tak, Jardo, jdeme na to. Proti má jen dvojkou, nebo? Má jen dvojkou. It's a kind of magic. It's a kind of magic. A kind of magic. One dream. Já tě vidím, koudelka, co tam děláš? One prize, one gold. One golden glance. Of what should be. Ruský Antonov. The doors of time. The waiting seems
chlape. Díky. Tak, úsměv na kameru. Paráda, paráda. Tak, už se postavit. Super. Tak, sluníčko, pojď sem, takhle, takhle. Nazdar. Paráda, je nejlepší, nejlepší. Dík. Konec.